Ahoj, Ferdo, tak co? Vidíš mě? Já tě vidím. Ty mě nevidíš? Ty blbě vidíš? A slyšíš mě? Mě slyšíš, tak to je dobře. Člověče, já jsem ti tak toho plný, jo? Po včerejšku. Já jsem v noci jsem se šel podívat na televizi, jo? A viděl jsem tam tu naši Ester, jo, Ledeckou, ty to, jak jela dolů v tom super bobřím slalomu, to, no super, člověče, to je škoda, že jsi to neviděl, to jsi měl vidět. Ano, já vím, že nevidíš, tak já ti to řeknu, jo, já jsem tam plné, člověče. Ona jela, jo, a no, pekelné jsou, šíleně, a tam jela ty branky a to, a teď přijela dolů, jo, a ona byla nejrychlejší. No, fakt, Ferdo, ona byla ze všech nejrychlejší. A oni tam všichni, ty reportéři ze světa, Italové a Američané, jo, a oni rvali a oni měli radost, jako by byla jejich, nebo co, já nevím. A teď, a ona si jela a všetci, jo, všetci věděli, že vyhrála, jen ona ne, jo. A takhle koukala, jo, a tak se dívala a tak pomalu, ty brele, jo, nebylo jí vidět do očí, jo, a koukala. A pořád ona říkala něco jako, ne, ona asi říkala no, a já nevím, ale ne, jo, no, tak, no, já jsem ještě z toho pořád jako úplně hotový, jo, fakt, Ferdo, to byla bomba, to byla, já jsem nemohl spát, člověče. Já jsem si v noci, jsem si to celý pořád v hlavě přehrával, jo. Já to měl v hlavě a furt jsem si jížděl, jo. A když jsem si jel, no super, no. Dobrý, no akorát mě mrzí, že pan prezident, že jí tam Zeman, že jí nepogratuloval, mohl jí to, co? A já vím, že tam nebyl, tak mohl na dálku, jako já, teď tebe. Co říkáš? Že nemá rád elitu? A prosím tě, jdi do prči, copak, ona je nějaká elita? Lyžařská elita? Ferdo, fakt mě neštví. Pak mě ne. Vy, co jste volili toho Drahoša, jo, tak vy vždycky pořád prudíte. Vy musíte pořád prudit, jo. Fakt mě neštví, jo. A víš co, zavolej mě, až budeš mít lepší náladu, jo.